Člověk by snad řekl, že po pěti dílech, kdy se bavíme o tom, jak koupit auto a nenaletit u toho, jak si koupit auto, který není bouraný, jak poznat, že je stočený, jak poznat spoustu dalších problémů, se dostaneme do stavu, kdy nám začnou docházet témata a náboje. Bohužel se teprve dostáváme k tomu zajímavému. Bohužel se dostáváme k tématu, o kterém se moc často nemluví a přesto je to riziko větší, než na první pohled může vypadat. Když bych od boku střelil číslo 4 miliony 59 tisíc Co myslí, že to je? Možná je to cena nový 911. Možná jo, ale mimo to, to je počet exekucí, které v roce 2023 byly v Česku. To je docela solidní číslo. Když řeknu číslo 645 724, co by to mohlo být? cena nový rs oktávky? Možná. Ale také je to počet lidí, kteří byli v exekuci za rok 2023 u nás v Česku. A není úplně tajemství, že lidi v exekuci prodávají věci. Protože pokud jsi v exekuci a prodáš věci, tak máš na to, aby si splatil exekuci. A nebo máš peníze na to, aby si hasil větší problémy, kvůli kterým jsi možná v exekuci. A jedna z věcí, které jdou docela dobře prodat, jsou auta. Protože to má kola, přepsat se to dá relativně jednoduše, relativně rychle a možná dřív, než přijde exekutor a dá na to štempl. Člověk by snad čekal, že v Česku, kdy máme digitalizovaný dopravní portál, kdy si můžeš převést auto v podstatě online, nepotřebuješ už plnou moc, jenom si dojdeš na úřad, oni to tam vyplní, přepíšeš, 15 minut do toho, tak budeme ve stavu, kdy když dopravní úřad ví, že to auto je v exekuci, ti při přepisu řeknou: N -n, Tohle nepřepíšem, to je v exekuci. Jenže ono to tak bohužel není. A stejně tak jednoduše, jak se auto v exekuci dá prodat, tak se auto do exekuce dostane, protože velice nečekaně auto jsou jeden z artiklů, který exekutoři zabavují nejčastěji. A to je problém, protože když by si čistě teoreticky koupil auto od nikoho, kde v exekuci, kdo ti to zatajil, tak by si ho mohl mít měsíc. mohl by si jezdit, mohl by si mít dva měsíce. A pak přijde pan exekutor a řekne, to, je vaše auto, tak máte 30 dní, nikam si nejezděte, já si pro něj sedu. A vy, jakože, cože? Jak je možný, že jste nedal vědět dopravnímu úřadu, že je to auto v exekuci? To já bych se ho nekoupil. A pan exekutor říká, já jsem jim to psal, tady je stvrzenka o doručení a tady je ukázka toho, že to šlo přes datovku. Tak se velice rozšíleně dovoláte na dopravní úřad. A říkáte, ale já jsem si tady koupil auto, vy jste mi ho přepsali. Přišel za mnou exekutor a on říká, hele, jako, teď už to jako úplně neplatí. Jako, ten převod nikdy nebyl platný. Proč jste mi to neřekli? A oni, no, my jsme to věděli. My jsme jenom panu exekutorovi napsali, že už nás to nezajímá, protože pár let zpátky přišel zákon, který nám sebral povinnost to zapisovat. Což je trošku problém, protože vy jste ve stavu, kdy jste vyhodili spoustu peněz za auto, exekutor vám auto sebere, s tím, že, ale jestli ty prachy chcete zpátky, tak si to vymáhajte potom týpkovi. Je to člověk, který je v exekuci. Ten vám asi takhle pěti kilo v hotově nevysype. Takže jste přišli o peníze a přišli jste i o auto. Ve chvíli, kdybyste se do téhle situace dostali, kdybyste si koupili auto od někoho, kdo je v exekuci, a přišel by za vám exekutor. Jste nahraný. V tuhle chvíli fakt není nic moc, co se dá dělat. Reálně nic. A pokud je to auto za 100 000, tak se vám to nevyplatí ani otevírat s právníkem, protože za právní výlohy vyhledíte mnohem víc s dost nejistým výsledkem. Takže, jak k tomu předejít? My jsme se spoustukrát bavili o tom, jak ověřit auto. Jenže to není jenom o tom, že ověříte auto. Všichni můžou nahlídnout do registru exekutorů. A exekutoři jsou v tomhle pečliví. Jsou pečliví i v tom, že obesílají úřady. Jenom, že úřady to nezajímá a do toho registru to nezapisují. Do registru exekucí se dá nahlídnout spousta způsobů. Můžete si skočit osobně na poštu, na vybranou poštu a za poplatek vás tam nechají nahlídnout. No a pokud se vám nechce chodit na poštu, tak můžete ve svém prohlížeči skočit na urlexekuce.cbia.cz která je oficiálním způsobem, jak se do registru exekucí dostat. Jde to několika způsobů. Stačí vám znát jméno, příjmení, a datum narození člověka, od koho auto kupujete. Případně rodné číslo nebo i čo. Za nahlídnutí zaplatíte 69 korun. A loskou tím prstu víte, jestli člověk, od kterého auto kupujete, je v exekuci. Problém může nastat ve chvíli, kdyby to auto dost často měnilo svého majitele. Reálně auto můžete přepisovat fakt frekventovaně. V tuhle chvíli, když by první člověk, který auto prodal, byl v exekuci, tak vy jste si sice prověřili posledního člověka, který vám to prodává, ale když ten první bude mít exekuci, tak ten exekutor přijde za váma, protože vy máte to auto. Což je blbý a je to nevýhoda toho, když kupujete auto, který velice často mění svého majitele. Kromě toho, že to může být problém z pohledu exekuce, tak to, že auto mění velice frekventovaně svého majitele, je takový velký červený vykřičník, který říká: Tady není něco úplně v pořádku. A může to být i mechanicky. Ve většině případů je to nějaký problém, který tam je, který si všichni mysleli, že to dokážu opravit, zjistili, že to neopraví, tak to auto posílá do světa, ať se s tím pere někdo jiný. Jenže s tímhle plyne nový problém. Zrušili nám velký techničák. A to znamená, že ve velkém techničáku, kde jste měli předchozí majitele, najednou máte digitální techničák, ve kterým předchozí majitele prostě a jednoduše nemůžete dohledat. Takže se dostáváme do stavu, kdy to možná není úplně tak ideální. Proč úřady nezapisují exekuce do registru? Nechápu. Myslím si, že pokud máme někoho, kdo by se měl starat o to, že bude kontrolovat auta a jak moc kouří, tak by se měl pan Kupka postarat i o to, aby se tenhle zákon vrátil. A exekuce se do registru vozidel začaly zase zapisovat. Nerozumím tomu, kdo si řekl, tohle je dobrý nápad, tohle někomu pomůže. Exekutoři to tam stejně posílejí. Tak proč tam nedá tu informaci aby si lidi nekupovali auta, které jsou v exekuci. Jak už jsem říkal v prvním díle, koupit v dnešní době ojetý auto není jednoduchý. A čeká na vás spoustu nástrah. A přestože by to mohlo vypadat, že šestím dílem končíme, tak nekončíme. Ještě nás jich pár o tom, jak koupit auto a nenaletět čeká. Každopádně, pokud kupuješ auto, a nechceš naletět, tak se jednak koukni na předchozích pět dílů a druhá, když si budeš kupovat auto, zkouš na .cz, zadej vinko tvýho auta a pak použij slovo kodravic se kterým ušetříš stovku. Každopádně už je listopad a to znamená, že se blíží Vánoce a to znamená, že možná přemýšlíš nad tím, co dát někomu pod stromeček. Jestli chceš něco cool, a s tématikou aut, tak skoč na ppboys.cz, kde můžeš vybrat jedno ze spousta petrolhead triček. A se slovovým kódem Vánoce 10 ušetříš 10% na celou objednávku. PS existuje i speciální design trika i z Driftmus, který si od vánoční dárek vyloženě říká. Každopádně teď zbývá poděkovat všem, kdo nás podporuje. Tím bych chtěl všem Neskutečně poděkovat. Jestli se chceš dostat k bonusovnímu kontentu, třeba o videu jak z 1.9 TDI dostat 200 kW, nebo o tom, jak se žije s M5, tak skoč na www.ppboys.cz Lomeno Karda. A samozřejmě, nezapomíň odběr.